na Bíkovi. Tak to je dobré. Nepadni, jak to jde rýchlo. Už mi zle. A to nefunguje. Fuj, ja tu niečo okrtám. Jaké rýchle. Koci na Bíkovi. Fuj, dole, to okrtám. Už stačí. Stačí už. To byla filosofia, že se jak směla. Ne, už stačí. Fuj, jak mi zle. Fuj, najviac. Už stačí, prosím. Stačí. Už to prestane. Konečne. Tak po dole. Flášku chceš či nie? No povedz niečo, jak ti je zle. Poď tu. Vyjebaný bík, skoro.